A chvilku jsem si věřil, že tě vtěru. Jste zhodnotil skikrosový závod? Jak říkám. To všechno, věděl jsem, že mi nic nezbývá, protože jsem musel dotáhnout to obrovitánský manko, co jsem měl na Martina. Co byste nám řekl k trati, jak vypadala? Mě vyhovovala daleko více než trať na skiatlon. Především už jsem si zvyknul na zdejší sníh, který je poměrně specifický. Tomu jsme přizpůsobili i mazání lyží. Za to bych rád poděkoval svýmu svýmu týmu. Ahoj týme. Myslím, že jsme se perfektně připravili, ať já už fyzicky, nebo tým mě technicky. A trať, ačkoliv byla náročná, tak nebyla podceněna. Na závěr bych rád poděkoval své rodině, která mě podporovala celou mou závodnickou kariéru. Ještě jednou svému týmu, samozřejmě mému soupeři Martinu Kovaříkovi, který mi pomohl v té mé snaze uchovat tyto hry v rytmu fair play. Samozřejmě bych rád poděkoval Bohu, kterého sice nevěřím, ale věřím, že nade mnou byl. A v novinářské obci za skvělé všetečné otázky. Tak jak se vám líbil skikrosovský závod? Tak bylo to těžký rozhodně, byla umrzlá ta sjezdovka, takže to bylo velice rychlý. Takže chvílema jsem do toho nešel asi úplně na 100%, což se mi nevyplatilo. Trať tedy byla těžká, jak jste už řekl. Co přesně tam bylo? Za obtíže. Tak jak jsem řekl, no, tak bylo to hodně umrznutý, takže oproti tréninkům, který jsme tu za první moc neabsolvovali, protože tu byl problém se sněhem, aby vůbec tu trať postavili, takže jsme tu měli v podstatě jenom dva tréninky, které byly hlavně taky na rozbředlý tý sjezdovce, takže to bylo rozhodně pomalejší než dneska a v tom byl hlavně ten velký rozdíl a ta velká obtíž. Skončil jste za panem měsícem, jak byste to zhodnotil? Tak jak už jsem řekl, v některých pasážích jsem do toho nešel asi úplně na 100%, a on se do toho nebál šlápnout a asi tam i ujel. Trošku jsem si věřil, že ještě do finiše bych mohl ho třeba dojet, ale nepovedlo se. Byla to premiéra českých skikrosařů na olympiádě. Co byste k tomu řekl? Já bych vás opravil, nebyla to premiéra jenom českých skikrosařů, ale skikrosu obecně vůbec na olympiádě, protože máme poměrně novou disciplínu. Ale jsme rozhodně rádi, že konečně po dlouhém snažení jsme se sem dostali a já věřím, že to bude vést jenom k tomu dalšímu rozvoji skikrosu a pokud možno i u nás v České republice, abych...